Já si myslím. Tak. Tak, superka, super. Tak, znovu jsme live, už dneska po druhé. Doufám, že nás nebudou, nebo že nás opustí a všechny naše technické problémy už jsme si přestali, takže doufám, že to bude fajn. Vítáme všechny, kteří se připojou. Mé jméno je Robert Slovák, dneska tady jsem s Michalem Iberalem a jenom zkontroluju, že ano, vysíláme správně. My vysíláme správně na facebookové stránce Facebooku, takže super. Takže vítáme všechny, kdo se připojou. A skvěle, že dneska jste se rozhodli strávit nějaký den spolu s náma, nebo ne den, to snad tak dlouho mluvit nebudeme, ale třeba pár minut. Třeba trošku popovídáme. A ve skutečnosti, jako pokud nemáte teďka v tuto chvíli úplně čas se dívat na celý tenhle live, tak je to v pohodě, víte co, uložte si to někde na Facebooku, tam jsou nějaké záložky, takže když si to uložíte, tak se budete moct podívat na ten live v podstatě znovu. My teda začneme od znovu, my už jsme jeden live dneska dělali a bylo tak 15 minut zpátky, ale neúplně se nám to vydařilo, protože byly nějaké technické problémy, takže se omlouvám a začneme teda znova a možná trošičku lépe, uvidíme, třeba už jsme si to natrénovali a bude to lepší. Tak zdravím všechno, taky třeba to zdravit. Tak super, prvně jsem chtěl představit Michala a dám mu hnedka slovo. A víceméně Michala se známe už v podstatě léta, už to je nějaký ten pátek, co spolu jako nějakým způsobem spolupracujeme, fungujeme. A vím o Michalovi jednu takovou věc, že prostě už nějakých skoro 20 let v podstatě pracuje v nemocnici v Olomouci, kde prostě vykonává věci kolem rentgenu a radiologie a tady těch záležitostí. Ale mimo to se hodně věnuje a věcem ve smyslu jako meditací, ve smyslu třeba vedení jógy, respektive třeba i duchovnímu vůbec životu, alternativnímu životu. A právě jsem se s Michalem dneska chtěl jakoby potkat a trošičku popovídat o tom, proč a jak začít podnikat třeba právě v tohleté době, protože Michal vychází v podstatě úplně z jiné dimenze světa. Jo, v podstatě je hodně alternativně zaměřený, kdežto já jsem hodně třeba podnikatelsky biznisově zaměřený a prostě každý má nějaký trochu jiný background, jinou historii. Takže o tom určitě řekneme více a já teďka předávám slovo Michalovi, aby měl možnost trošičku říct o tom svém životě více. Máš slovo, Michale. Tak dobrý večer ještě jednou všem. Kdo jste se připojili nebo připojíte nebo budete dívat zpětně. Jak říkal Robert, v podstatě o duchovno se zajímám, dneska je to hodně in, ale já se zabývám s ním už od mládí, kdy to začalo různýma knížkama o parapsychologii, minulých životech a potom jsem se v podstatě dostal ke studiu různých světových náboženství nebo filozofických systémů, hinduismu, buddhismu a dalších. Teďka momentálně se aj věnuju křesťanství, jako svém, co by mělo být pro nás nejbližší. Já jsem si to teda nechal na konec a tam zajímavé věci a zajímavé paralely jsou v podstatě mezi všema těma směrama náboženskýma. No, jinak co se týče práce v nemocnici, tam jsem se vlastně dostal do nemocnice díky tomu, že mě fascinovalo tělo. Chtěl jsem se dozvědět něco víc o tom, jak funguje a nechtěl jsem jít cestou v podstatě klasické medicíny, která by mě asi omezovala, co se týče času, jako víc alternativně zaměřený a nechtěl bych prostě tou klasickou cestou, kterou fungují jako doktoři. Takže jsem chtěl být tak napůl. Super. Takže říkáš, že už 20 let v podstatě nějakým způsobem funguješ kolem lidského těla a zkus mi říct, jako ty vlastně vycházíš z toho alternativního světa. Já víceméně vycházím spíš z toho podnikatelského světa. Já jsem měl různé jakoby, zkušenosti, ať už s různým jakoby, přímým prodejem, kdy jsem prostě prodával třeba izolační dvojskla, prodával jsem reklamu, prodával jsem coachingy, mentoringy, tréninky. Dneska se kolem toho mentoringu a coachingu hodně jakoby, točím. V každém případě, co tebe jako alternativního člověka v podstatě přivedlo, nebo alternativního, jestli to můžu takhle správně říct, ale prostě člověka, který se zabývá o duchovní, alternativní, řekněme, rozvoj. Co tebe přivedlo vlastně vůbec jakoby k podnikání? Protože moje zkušenost je taková, že lidé, kteří třeba se hodně zajímají o duchovno, tak mají takový jako, jak to říct, často se dívají jako přes prsty na peníze a úplně podnikání, jakože se k tomu točí docela záry. Co tebe jakoby vlastně jakoby přivedlo? Jaký je ten tvůj příběh? Proč ty si začal jakoby podnikat? Jo, že to, myslím si, že to nebývá úplně běžné, nebo nesetkávám se s tím. Možná je to běžné, ale nesetkávám se s tím třeba.
No, děkuji za otázku. Máš pravdu, že v podstatě lidi, kteří se zabývají duchovnem, tak většinou mají k penězům a k podnikání takovej, jak bych řekl, že se trošku, prostě se tím nezabývají, že si myslí, že by mohli, že to není duchovní v podstatě, jak bych to řekl. Já spíš řeknu, jak já jsem se k tomu dostal. Určitě. V podstatě já mám spoustu plánů a spoustu jakoby snů do budoucna. Jeden z nich byl založit v podstatě Centrum osobního rozvoje. A to bylo právě v době, kdy jsem se s Robertem seznámil přes internet. Robert tehdy byl ještě v Anglii a bylo to i vlastně přes server Život bez hranic. A tak jsme se setkali na Skypeu a povídali jsme si a v podstatě já jsem začal vidět, protože on mi ukázal určitý možnosti, jak podnikat. A já jsem začal mít jako určitou vizi, jak bych mohl vlastně díky podnikání tady to Centrum osobního rozvoje rozjet. Protože původně jsem chtěl se jakoby propojovat s lidma, ale v podstatě tenhle svět je založený na tom, že díky penězům je všechno snaží a někdy to bez peněz vůbec nejde. Jo, takže v podstatě tímhle způsobem jsem se začal zabývat o podnikání. A samozřejmě mám i svoje osobní sny, že, které taky se dají splnit jedně skrze to, že má člověk přístup k penězům. To je zajímavé. Takže vlastně ty tvoje sny, ty tvoje nějaké touhy, ambice, jestli to chápu správně, tak vlastně když jsi byl nějak naladěný hodně na tu alternativní cestu, tak vlastně víceméně až tolik jsi to třeba dobře úplně nevnímal, ty peníze, jestli to můžu jako takhle říct a klidně mi oprav. Já jsem je hlavně neřešil, no, protože jsem se nezaměřoval na vydělávání peněz. Jo? Já jsem se zaměřoval osobním rozvojem, hlavně teda svým osobním rozvojem. A potom jsem chtěl to předávat dál. Jo? Ale začal jsem si uvědomovat, že vlastně díky, když se zajistím i po té jako materiální stránce, a budu mít třeba i určitě přebytek, tak budu moct to ovlivňovat mnohem větší množství lidí a bude to všechno snažší. Jo, takže vlastně jsi vůbec, vlastně, jak jsi byl naladěný na tu alternativu a ten duchovní rozvoj, tak vlastně tě vůbec peníze nezajímaly, byla to nějaká podružná věc, nebo respektive vůbec jí do té jakoby rovnice vlastně vůbec nedával, jestli to chápu správně. Jakoby a pak až vlastně jsme se nějakým způsobem jako potkali, takže jsem asi možná tě nějak jako ovlivnil, nebo prostě tě přivedl k nějakým řekněme, informacím, které ti třeba možná změnily nějaký úhel pohledu. Jestli to chápu správně. Bylo to tak nějak? Jo? OK. Je to tak, no. Pardon, povídej. No, povídej ty. Jo, super. Já jsem právě jako zase možná trošku chtěl sdílet zase ten svůj vlastní osobní příběh, protože ten můj teda vychází úplně jakoby jinak. Já třeba jsem se v prvním počátku vlastně vůbec o duchovní věci až tolik moc nezajímal. Dneska to mám třeba trošičku jinak, ale já jsem zase prošel, řekněme, úplně tím opačným směrem, kterým si prošel v podstatě ty, jo, že mě vlastně alternativa duchovno a tady tyhle ty věci vůbec vlastně nezajímaly v prvopočátku, ale pro mě, řekněme, tím začátkem byla jedna taková jako zlomová kniha, mě se dostala do ruky, to mluvil si na brigádě, byl tam jako člověk, který mě zaměstnával a dal mi do ruky knihu Bohatý táta, chudý táta. Uh-huh. Četl jsi, Michle? Četl jsem, to je dobrá knižka. Super, jo, od Roberta Kiyosakiho. A to pro mě byla jedna z takových, jako, řekněme, prvotních knížek, ke kterým jsem se v podstatě jakoby dostal. A víceméně tam mě nastartovalo to myšlení k tomu, že by člověk měl začít podnikat, protože Kiyosaki tam v podstatě mluví o tom, že lidi rozděluje na nějaké zaměstnané, lidi, kteří jsou SVČ, lidi, kteří jsou majitele firem a investoři. A já jsem v podstatě se začal jakoby vidět v tom kvadrantu, že bych mohl začít podnikat, protože jsem tušil, nebo měl jsem takovou jako informaci, že v podstatě jakoby v tom zaměstnaneckém poměru a OSVČ bázi ne vždycky se dají dosáhnout ty sny, o kterých si možná i trošku jakoby povídal. To byla jedna taková první věc a pak jsem samozřejmě šel do prostě korporátního světa, začal jsem prostě být jako zaměstnaný úplně první věc hnedka po škole, ale důležité bylo, že jsem vždycky jako přemýšlel o tom, jak začít podnikat a co je k tomu jakoby potřeba. Jo? Takže měl jsem tam ten sen, měl jsem tam tu touhu. A vlastně přemýšlel jsem vždycky o tom, jak se z toho zaměstnaneckého poměru v podstatě dostat dál k tomu, abych mohl mít něco svého, abych si rozděl něco svého. Takže v mém případě, stejně jako vlastně v tvém, tam hrál roli hodně ten nějaký jakoby motiv. Jo? To znamená, pro tebe to byla vlastně to centrum jako takové, jestli chápu správně?
Pomáhat a ovlivňovat víc lidí, no. Tak, pomáhat a ovlivňovat, jasně, super. Pro mě to bylo spíš asi jako v prvopočátku prostě mě táhla hodně jako svoboda a tu jsem věděl, že skrze jakoby peníze jakoby získám. Jo, takže to bylo jakoby nějaký můj osobní důvod, proč jsem vůbec jakoby něco začal. A já jsem to měl vždycky jakoby zpočátku nastavené hodně, hodně materiálně, jo, ten počátek. A dneska to mám třeba úplně, jako ne úplně, ale prostě nějak jinak, než jsem to měl na začátku, ale prostě je tam nějaký progres, je to nějaký jakoby vývoj. Mm-hmm. Super. Jak mluvíš o té svobodě, to je v podstatě, to máme dost podobný, jo, protože dneska momentálně teda musím říct, že ta myšlenka toho centra osobního rozvoje je odsunutá, nevím, jak to bude do budoucna, pravděpodobně bude, ale je to jako odsunutý, ale rozhodně teďka hodně vnímám, proč vlastně podnikám, abych byl svobodnější, abych měl větší možnost volby, abych ty peníze nemusel řešit právě. Super. Hele, a co teda pro tebe znamená jakoby ta svoboda? Dokážeš to nějak jakoby definovat, aby jsme třeba věděli, jak to vnímáš ty osobně pro sebe sama? No, my jsme se už o tom bavili, v podstatě my to máme hodně podobně s tou svobodou. V podstatě svoboda, co znamená pro mě, je dělat si věci prostě tak, jak chci, kdy chci a s kým chci. Jo, když to takhle řeknu zkráceně. Jo. Abych si mohl vlastně vybírat prostředí. Abych si mohl vybírat prostředí a být v podstatě, jak bych to řekl, lepším jako designérem svého života. Aha, to je hezké, to jsem asi ani neslyšel nikdy. Jako je fakt, že se nám to určitých bodech potkává, protože já jsem si postupně vydefinoval, co ta svoboda znamená pro mě a v podstatě pro mě je to, jo, jak vlastně mám poslání života bez hranic, tak je to vlastně dělat si věci podle svých vlastních pravidel, termínů a přání. A to je něco, co je důležité jako pro můj život osobní a stejně tak je to prostě, řekněme, pod titulem a toho života bez hranic jako takového, takže vlastně skrze tenhle ten web vlastně nějakým způsobem to poslání, řekněme, osobní nějakým způsobem jako naplňuje. Takže super, takže to máme nějakým způsobem podobně. Skvěle. Je něco, co byste svobodně třeba ještě rád jakoby sdílel? Třeba jestli se to nějakým způsobem jakoby změnilo ve tvém životě třeba, nebo já nevím. Pardon, má to pro mě takový dvě úrovně. Jako první úroveň je osobní svoboda, mm-hmm. které jsem víceméně mluvil, ale pak si myslím, že jak člověk dosáhne určité stupně osobní svobody, tak ho mnohem víc naplňuje to umožňovat dalším. Jo? Aby vlastně tady té osobní svobody dosáhli taky a měli prostě volnější a mohli se realizovat. To jsem rád, že o tom docela jakoby mluvíš, protože já třeba jedním z nejvíce naplňujících pocitů je, když člověku, kterého nějakým způsobem vedeš, nějakým způsobem mentoruješ, koučuješ, to celkem jedno, tak když tam proběhne nějaký jako aha moment, a když tam prostě, já třeba mám u toho občas takový jako pocit, že ten klient mi nějakým způsobem řekne nějaké věci a já mu pomůžu v podstatě podívat se třeba na danou situaci jako trošku z jiného úhlu pohledu, nebo prostě jednoduše mu dám nějakou jakoby radu, kterou třeba dříve neslyšel, nebo prostě mu nějakou se jako pomůže a úplně jako cítím vnitřní takové jako chvění, řekl bych, možná, že mě to jako, fakt jako cítím obrovský pocit naplnění, takže je to asi pravda, když člověk dosáhne té svobody, tak to neznamená, že nezbytně nutně nedělá nic posléze, ale z mého pohledu ta svoboda je jako určitý stav, kdy prostě nemusíte řešit takové ty banální věci, které většina lidí nějakým způsobem řeší, to znamená honí se za penězma, chodí prostě do té práce a nemají moc jako času, ale vlastně tyhle ty věci najednou prostě, když už máte tu svobodu, máte vytvořenou nějakou finanční nezávislost určitým způsobem nebo prostě nějaké aktivum, které vám generuje třeba opakující se příjem, tak vám rozváže ruce. Jo, dá vám do ruky možnosti voleb, svobody. A najednou ty věci děláte úplně jako s jiným záměrem. Jo? Jinak se rozhodujete, řekněme. Jo? Má to úplně jiné grády, úplně jako fungujete. Takže to je super, to je fajn. Skvěle. Chceš mi nějaký způsob doplnit, Michale? No, zatím ne. Ne, v pohodě. Super. Hele, a já bych se ještě přesunul možná k další otázce, protože teď jsme hodně jako probírali takové to jako proč, jo? Ten náš osobní příběh, takové ty věci, které nás nějakým způsobem motivovaly. A já si myslím, že prostě pro počátek každého toho úspěchu
je nezbytně nutná nějaká touha. Jo, po něčem něco velmi moc jako musíme chtít. Je to nějaký důvod proč, cíl, sen, ambice, nějaká interní touha, vize. A v konečném důsledku myslím, že to hodně zmiňuje i Napoleon Hill v knize Myšlení k bohatství. Jo, když budete mít možnost se k ní dostat, tak určitě si myslím, že je dobré ji mít doma. A v té knize, v podstatě jedna z prvních kapitol, dokonce možná ta první, nebo možná ta druhá, nejsem si jistý, ale prostě je tam myslím, kapitola. Myslím, že první je touha zrovna. No, no rozhodně je to nejdůležitější. Přesně tak. Tak jak zmiňoval Robert, tato kniha, to je perla, co se týče kniha má úspěch. Jo, Myšlení bohatství. Vřele doporučuji přečíst a nejenom jednou. Perfekt, super. Fajn, takže určitě jako jedna z knih, kterou velmi rokově doporučujeme. V každém případě chtěl jsem se ještě něco zeptat kolem té touhy. A teďka mi to vypadlo, tak možná ti dám teďka trošičku prostor. A možná si vzpomenu. Mm-hmm. Ještě k té touze. Něco jsem k tomu chtěl. Mm-hmm. Tak touha nám dává energii. Dává nám vlastně možnosti vystoupit z té naší zóny pohodlí, prostě výrůst, natáhnout se k něčemu. Povídej. Ne, povídej, dokončí tu myšlenku, já pak řeknu tu svoji. No to je v podstatě celý, no, že to je v podstatě energie, to je bez toho, co budeme povídat, lidi jsou pohodlní, že? A je velice pohodlný zůstávat ve svým návyklým způsobu života, že? To znamená, pokud člověk nemá touhu nebo nevzbudí v sobě, protože to se dá vytvořit, tak nic nedělá. Přesně tak, nic nedělá, sedí na místě. A je jedna ještě taková jako věc, na kterou si myslím, že k té touze nějakým způsobem jako patří nebo souvisí to s tím. Hodně lidí sedí na místě jednak, protože je jim to třeba pohodlné, a když budou mít touhu, tak je to posune k tomu, aby prostě udělali nějakou aktivitu, ze které prostě pocházejí nějaké výsledky. Ale další taková věc, že lidé sedí na místě, protože se bojí, že něco neumí. Jo? Že si myslí, že prostě něco neovládají, nejsou dostatečně dobří, dostatečně dokonalí. Jo, v konečném důsledku i ten náš live momentální, myslím si, že není rozhodně dokonalý, ale my jsme si prostě řekli, že to nějakým způsobem jako dáme dohromady a že to prostě zvládneme. Jo, takže i když jsme měli na začátku nějaké jako problémy, tak ta naše touha ten live natočit a ta naše touha prostě říct pár nějakých věcí, které si myslím, že jsou důležité, tak prostě zvítězila nad tím, že mnohem bezpečnější by bylo, kdyby jsme prostě toho live videa nechali a prostě přesunuli bychom to na jiný den, nebo prostě vůbec bychom ho neudělali, nebo cokoliv. Jo, takže hodně lidí prostě stojí na místě a bojí se něco udělat, bojí se vystoupit za svou zónu komfortu, bojí se být v akci, ale přitom, když mají tu touhu, tak to je něco, co jim jakoby hodně moc pomůže. Takže to je takový jako prvopočáteční bod každého v podstatě úspěchu. Důvod proč, sen, cíl, vize. Super. Uh-huh. Fajn. Michale, možná opusme teďka chviličku to téma v podstatě toho proč. Ono je sice určitě důležité a bez toho proč, dokud si nevyřešíte proč, tak si myslím, že se nikam jako člověk moc nepohne, protože prostě ta touha je ten startovač, to je ta energie, jak si říkal, Michale. Ale spousta lidí jakoby řeší takovou tu záležitost, jak mám něco dělat, co mám dělat a jak mám něco dělat. Jo, že začínají v podstatě od toho, od toho špatného konce, řekněme. Uh-huh. Setkal se s tím, Michale, někdy? Třeba, já nevím, nějaké, já nevím, už prostě v podnikání, anebo prostě někde no, třeba jinde? Rozhodně, vlastně, jak jsem začal hodně díky podnikání komunikovat s lidma, tak jsem zjistil, že většina lidí jde hnedka po tom, jak to máš pro mě, co bych dělal a tak dál. A rozhodně důležitější je mi ten důvod, proč. Jo, protože samozřejmě, co jsme vykládali v podnikání, není všechno příjemné. Jo, není všechno příjemné a vždycky je to vlastně to posuzování svých hranic, zajít za nějakou tu zónu svého pohodu. A právě to touha a ta práce na snech, práce na tom vlastně, co chci, a co bych opravdu chtěl, jaký bych chtěl být, tak ta nám dává možnost to překonat. Tady to. Mm-hmm. Super, fajn, skvěle. Hele, a když jsi mluvil o tom, nebo když jsi zmínil, že v podstatě jako to podnikání není vždycky jenom jako příjemné a není to jenom takové ten, jak říkají Američani, med a mléko, to mě zaslíbená, tak s čím jsi třeba ty osobně potýkal, třeba na tom začátku toho podnikání? Co pro tebe třeba bylo jakoby nejtěžší, s čím jsi bojoval? No v podstatě pro mě jako, já jsem hodně emocionální
A pro mě bylo dost jako těžký, když jsem vlastně začal kontaktovat lidi, začal jsem vlastně jim ukazovat třeba podnikatelskou příležitost a tak, tak mě vlastně překvapovalo vlastně, bych to řekl, že právě hodně z lidí z té duchovní oblasti, co jsem měl kolem sebe, se mnou vůbec podnikat nechtělo. Jo, protože si říkali, že to jako nepotřebujou. Jo, měli prostě úplně jiný nastavení. To je jedna úroveň, co mě jakoby hodně překvapilo. A druhá úroveň, že jsem zjistil, že v podstatě, řeknu na rovinu, jsem zjistil, že nemám až tak opravdový přátele. Jo, že mám prostě jenom hrstku lidí, kteří vlastně jsou, bych řekl, že jsou moji přátelé. Mm-hmm. Okay. Takže tady tyhle emoce, no, z toho jsem. Jasné. Jako zmínil vlastně nastavení a to si myslím, že je určitě jako hodně moc důležité pro podnikání. Hodně lidí to má nastaveno, takže vlastně ten systém, který tady jakoby je, to znamená škola, vzdělávání, no prostě i rodiče, tak hodně lidí to má nastaveno, takže vlastně jakoby chtějí chodit do toho zaměstnání a přemýšlí o tom, že to je vlastně ta nejbezpečnější cesta jejím životem. Ale pak, když se dostanou jako k dobrým, řekněme, knihám, nějakým vzdělávacím věcem nebo prostě nějakému prostředí, kde lidé podnikají, tak jakoby jim úplně spadly klapky z očí, jo? Že vlastně začnou jako přemýšlet trošičku v jiných jako možnostech, v jiných dimenzích a v podstatě otevře se jim cesta k něčemu, co předtím třeba bylo skryto a co jim momentálně, nebo co jim může přinést, řekněme, nějaké nové možnosti. Jo? Takže to podnikání má, nebo je potřeba k němu určitý jako mindset, je potřeba k němu nějaké nastavení. A to chviličku vezme, než si to člověk jakoby osvojí. Je něco, co třeba jakoby, tobě z hlediska toho mindsetu, ať už pomohlo, anebo třeba jak dlouho ti to trvalo vůbec nějakým způsobem jako se přepnout z toho tradičního, řekněme, klasického zaměstnaneckého myšlení na to, ne, na to, aby ses prostě dostal třeba k tomu podnikání jako takovému? No v podstatě na prvním místě bych řekl, že jsou to knížky. Knížky, protože knih jsem četl hodně, hlavně právě z té duchovní oblasti a teď momentálně hodně čtu knihy, co se týče samozřejmě pozitivní myšlení, ale knihy o úspěchu. Tak jsme třeba zmiňovali myšlení bohatství. Ještě jedna z knih, která mě hodně zaujala a tak mi to jakoby řekl, propojila to moje jakoby duchovní zaměření a zaměření na úspěch. A trošku upravila názor na peníze, byla knížka Jistou cestou k bohatství. A jo, to je jasně, malinká knížečka. Je to malinká knížka, kde vlastně v podstatě je řečeno o tom, že jakoby touha být bohatý je vrozená všem lidem. Jo? Že v podstatě, že to v přírodě, je to zakódovaný, jo? Že příroda taky se jo? Bohatě, hojně rozvíjí. Tvoří a rozvíjí. Jo, a že to není nic, tak se říká, peníze jsou jako jsou zlé a tady tyhle věci, to je jinak všecko. Jasno. Jo, takže vlastně hrály tam i nějaké jako hrály tam nějakou roli i nějaké přesvědčení, které si měl v podstatě jakoby z řekněme dřívější doby nebo nějak z dětství, jestli to chápu správně, tak? Jo, super. Hele, já když se třeba ještě k tomu, jakoby, ta kniha je fantastická, Jistou cestou bohatství, když jsem ji četl poprvé, já jsem na ní měl fenomenální reference, ale upřímně, já když jsem ji četl prvně, já jsem ji vůbec nepochopil. Jo, mě to tak hrozně těžko šlo číst, že já tuším, že jsem to odložil, tu knihu, takže jestli třeba nějací diváci si třeba pořídí Jistou cestou k bohatství, tak dejte tomu šanci. Jo, možná se k tomu budete muset párkrát jakoby vrátit, ale je to opravdu dobrá kniha a možná takové doporučení, zkuste to projít s někým, jo? Zkuste třeba tu knihu číst a zároveň s někým dalším a zkuste se o těch věcech bavit. Myslím si, že to bude dávat třeba větší smysl, protože každý má trošičku jako jiné pochopení a může to být jako hodně, hodně přínosné. V každém případě, když se ještě já vrátím třeba s čím jsem já bojoval, ať nějakým způsobem dokončíme třeba tady tuhletu jakoby otázku nebo tohleto téma, tak já asi jsem v podstatě zpočátku jakoby bojoval hodně s tím, že jsem přesně úplně nevěděl, co mám jakoby dělat. Jo, nedokázal jsem vydefinovat,
co vlastně v tom podnikání, jaká konkrétní činnost vlastně vydělává ty peníze jako takové. Jo? Nebyl jsem úplně jak v tom, jakoby, neměl jsem v tom jistotu a jasnost. Jo? A do té doby, dokud jsem prostě neměl tu jistotu a jasnost, tak jsem dělal spoustu různých věcí a vlastně člověk jako tímhle tím způsobem jako plýtvá hodně moc času, hodně moc energie, ale nepřináší to ty výsledky, jako které má. To znamená, v podstatě v uvozovkách člověk je zaneprázdněný, ale vlastně není produktivní. Jo, že spoustu času spálí, ale nic moc jakoby nevznikne. Není tam žádný výsledek, něco, co by v konečném výsledku mohl považovat buď za úspěch, nebo prostě za nějaké finanční hodnocení a tady ty věci. No, takže to byla jedna z věcí, se kterou jsem já nějak jsem bojoval. No a pak samozřejmě s tím nedostatkem času, protože já, když jsem začínal podnikat, tak v podstatě byl jsem v situaci, kdy prostě jsem byl obchodní ředitel pro firmu, která právě vyráběla izolační dvojskla. A v té době jsem ujel něco kolem 300-500 km v podstatě každý jeden den. Jo, to znamená, měl jsem 4, 5, 6 schůzek v podstatě jakoby denně a mluvil jsem o nějakých produktech izolačních dvojskle a přijel jsem domů, byl jsem unavený a teďka v podstatě neměl jsem až tolik moc času a zároveň prostě člověk byl vyčerpaný z těch různých jakoby konverzací, aby vůbec něco jakoby začal a začal rozvíjet, jo, něco dalšího, aby kreativně něco třeba jakoby tvořil. Takže to byl asi největší věci, se kterými jsem bojoval a souvisí to i třeba s dokonalostí. Já nevím, jak ty, Michale, ale já třeba mám jakoby silný perfekcionalista. Takže občas jako trpím tím, že když něco jako tvořím, tak prostě není to dost dobré. A to jsem se taky potřeboval v tom podnikání jako naučit, že jako co je dokonalé, první věc. Druhá věc je, že když se člověk pořád snaží o tu dokonalost jako takovou, tak vyplýtvá na tom neuvěřitelné množství času, které potom není uměrné tomu, co v podstatě jako mu to tomu člověku přinese za hodnoty, nebo co mu to přinese za výsledky jako takové. No, takže i s tou dokonalostí jsem nějakým způsobem se řekněme potýkal. A dokonalost je nekonečná, to má furt pořád to. Kdyby člověk čekal na dokonalost, tak nic nedělá. To ne. Což si myslím, že je případ spousty lidí. Já jsem třeba nebyl ten případ, kdy prostě jsem jako studoval do nekonečna a pořád jsem se chtěl jakoby zlepšovat a neudělám do té doby nic, dokud si nebudu myslet, že to umím jako dokonale. Ale já to mám spíš nastavené, takže já se snažím věci jako dělat a jít rychleji do akce. Ale na druhou stranu někdy, když třeba nějaké věci tvořím, tak taky jako detaily a jako snažím se to dovést úplně do maxima, ale stojí mi to prostě moře jakoby času občas. Takže občas se musím zastavit a říct si, hele, jako, má to vůbec jako smysl tvořit to až do takové jakoby dokonalosti. Takže v tom podnikání ne vždycky je to pravdu, je potřeba jako naučit se to vyvážit, jo? Aby to bylo dostatečně dobré, lidé, kteří mají přímou třeba tu službu nebo nějaký produkt, z toho měli skutečnou jako hodnotu, ale na druhou stranu, aby to člověka stalo úplně neuvěřitelné množství času. Jo? No a poslední věci asi jako ty, jo? Každý má nějaké přesvědčení, každý má nějaké strachy, každý má nějaké jakoby pochyby. Upřímně myslím si, že málo kdo vychází z nějakého jako ideální rodiny, řekněme, která by člověka nastavila na úspěch. Spíš si myslím, že to je často úplně naopak. Takže potřeboval jsem si projít nějakým rozvojem svého vlastního sebevědomí. Potřeboval jsem překonat nějaké strachy. Potřeboval jsem překonat nějaké pochyby. Věřím, že i ty, Michale. Je to tak. Rodina nás miluje, ale mnohdy je to ta rodina, která nás nejvíc omezuje taky. Ano, brzdí, že? Nebo brzdí, no. Tak, super. Jo, takže to byly nějaké věci, které mě třeba brzdily a vím, že důležité v každé té fázi bylo převzít určitým způsobem jako další kus nebo další díl v podstatě své vlastní odpovědnosti, protože dokud se v podstatě nerozhodnete, že budete mít úspěch, že prostě dosáhnete něčeho, že budete mít nějaké výsledky, nic moc se v tom vašem životě jakoby nestane. Jo, takže někde jste možná zasekli, ale vždycky je na to řešení to, že člověk převezme větší odpovědnost, že dá větší závazek, že prostě se do toho položí do té dané věci víc, že to chce víc, že se rozhodne a odvede další kus práce, pak ty věci začnou jakoby fungovat, jo? Že se to zaseknutí třeba povolí a prostě člověk může postupovat dál. Takže tady tímhle tím způsobem super, fajn. Michale, chceš tomu ještě něco dodat třeba k těmhle těm věcem, co já jsem
nějak zmiňoval? V podstatě chci tě vrátit k tomu vlastně, že nejdůležitější je proč. Jo? To je prostě alfa omega. Mít prostě nějakou touhu mít proč a v podstatě ujasnit si to a pracovat na tom. Druhá věc je vzdělávat se, prostě osobně růst. Jo? Hmm. To se týče knih. A co mi hodně pomohlo, co se týče podnikání, že jsem se dostal do jako skvělého prostředí lidí, jo, kteří na jedné straně jsou podnikatelé, a na druhé straně jsou v podstatě podnikatelé se srdcem a i vlastně duchovně zaměření, když člověk jde víc do hloubky. Jo. A to v podstatě v mnoha podnikání vůbec není, jo, protože mnoho podnikání je založené na soutěživosti, na tom, že v podstatě konkurenci se snažím převálcovat, jo? Nebo být lepší než konkurence, jo? A tím pádem jako získávám. Jo? Ale jsou i způsoby, kdy je to win-win, jo? Kdy vlastně tým lidí jde za nějakým společným cílem, využívá nějaký společný nástroj a roste. Jo? A nemusí to být o tom, že když Robert bude úspěšný, tak já budu mít menší příležitost. Naopak. Jo? Já budu úspěšný, nebo ty, když budeš úspěšný, tak mi jenom otvíráš dveře k tomu, abych byl ještě úspěšnější. Takže vlastně věříš takový ten zákon, že jednak je důležitá jakoby spolupráce, ale že jeden druhému vlastně víceméně jako nebráníme uspět, ale naopak se můžeme jakoby podpořit, nebo naopak, když někdo něco dosáhne, tak otevírat prostor tomu druhému člověku, aby mohl vlastně jakoby uspět. Mm-hmm. Super, děkuju. Ty jsi vlastně načal tady tím prostředím, řekněme, v podstatě další jakoby téma, které jsme chtěli tak nějak jakoby probrat, a to je vlastně to, jak jakoby začít, jo? Nějaké to osobní doporučení, jak by člověk vlastně měl začít, co bys doporučili, aby člověk jako začal takovým jako správným směrem, aby mohl mít úspěch, aby viděl výsledky. Co myslíš, že je tak nějak důležité, nebo co je pro tebe důležité? Jak to vidíš ty, jak to vnímáš ty? No já dost často, když komunikuji s lidma, tak je v podstatě vedu, protože s Robertem využíváme podnikatelského prostředí, který má obrovský propracovaný vzdělávací systém. Jo, a jsou tam prostě nahrávky od velice úspěšných a následuhodných lidí. A tak já, protože v dnešní době lidi jako nečtou a nechtějí tomu dávat moc času, tak dávám nahrávky. Jo? Že dávám nahrávky vlastně od úspěšných lidí, kterým taky pomáhají vlastně ten mindset nebo to nastavení mysli vlastně vylepšit, změnit. Takže pro tebe to jsou hodně jakoby právě ty nahrávky. Jo? To je jedna z věcí, to znamená začít poslouchat nahrávky a tím pádem jako díky tomu vlastně změnit. Také, ale říkám, to dávám jakoby na až potom. Teď jsem nerozuměl, pardon, omlouvám se. Že jenom některým lidem, protože všechno není pro všechny, tak dávám vlastně tipy na knížky jakoby v druhé fázi. Bych řekl, jako otestuji toho člověka pomocí audionáhrávky. Jasně, ok, fajn, to dává smysl. Co dál, Michale, co ještě vlastně jako bys třeba doporučil, aby člověk mohl tak nějak jako začít vůbec jako obecně v tom podnikání? Co myslíš, že je tam jakoby důležité? Podle tvého. No, propojit se správnýma lidma. S lidma, kteří mají podobné myšlení, podobné směřování vlastně. A to je jakoby třetí krok, jo, který vlastně dělám, že seznamuji. Jo, že vlastně jsou taková spojka, seznamuji vlastně lidi, kteří hledají nějaký způsob, jak se posunout z toho, kde teď jsou, případně si splnit sny, tak je propojuji s lidma, kteří si už ty sny splní, anebo jsou na té cestě. Na té cestě ke splnění. Jasně. Ale proč si myslíš, že je vlastně jako důležité to prostředí jako takové těch lidí, jakoby, kteří třeba podnikají? Co to by to třeba jako přineslo vlastně, když měl možnost jako nějakým způsobem pobývat nebo prostě nějakým způsobem jako trávit čas s lidma, kteří jsou třeba úspěšní, kteří podnikají. V čem ti to pomohlo? No, v podstatě to prostředí nás hodně ovlivňuje a vlastně konvenční prostředí a i školy a působení rodičů ve většině případů
je velmi omezující, jo? Že vlastně nás učí takový ten klasický model. Dobře se uč, získej dobrou práci, jo? Choď do zaměstnání, budeš dostávat odměnu. Jo? Ale je to velmi limitovaný. Jo? To znamená, když člověk se setká, a mnohdy se člověk vůbec ani nesetká vlastně s lidma, kteří to mají jinak. Jo, tím pádem vlastně ty lidi, kteří jsou nějakým způsobem otevření na tady nové příležitosti, tak je to velice, velice pro ně přínosné, když se seznámí. Mm-hmm. Jasné. To vlastně platí na obě dvě strany, že? Když pobýváme v prostředí lidí, kteří vlastně nepodnikají a vlastně mají to nastavené čistě jenom jako zaměstnanecky, vydělávat peníze skrze zaměstnání, tak vlastně nás to jakoby v určitým způsobem jako stavuje nebo prostě nás to chlácholí, že vlastně nemáme tu žádnou touhu, žádnou potřebu něco sám jakoby rozvíjet, ale když se dostaneme do toho prostředí, které nás nějakým způsobem jako inspiruje, tak se vlastně jako posuneme, že v té oblasti začneme prostě toužit, začneme se natahovat, začneme být možná více ambiciozní a v tom směru se někam jakoby posunovat, směřovat. Aha, super, fajn. Ještě něco, co bys tomu jakoby chtěl dodat? Co bylo pro tebe důležité, nebo jak správně začít, nebo co si myslíš, že je důležité pro to, aby člověk začal správně a dosáhl nějakého úspěchu? No v podstatě se budu opakovat, ale když člověk touží a dostane se do správného prostředí, tak roste. Jasné. Okay. Takže to prostředí považuješ jakoby za klíčové v podstatě nějakým způsobem. Uh-huh. Okay. Fajn. Já tady mám jako pár nějakých věcí, které bych chtěl přidat v podstatě jako trošku svého do mlýna, ale určitě se zhodneme na tom, že nastavit se dobře na úspěch, jo? Protože už jsem to zmiňoval, já nepocházím z rodiny původně, která by byla nějakým způsobem jakoby extrémně úspěšná, spíš jsme patřili spíš mezi nějaké lidi nebo prostě rodiny, které byly, řekněme, průměrné a ta mysl nastavená správně nebyla. To znamená, to nastavení mysli pro ten úspěch je strašně moc důležité. A jak už si říkal, Michale, tak v podstatě, ať už se jedná o osobní rozvoj v nějakém způsobem, jako, nebo respektive formou nahrávek, videí, knih, seminářů a konferenci, nebo prostě dostat se do toho prostředí jako takového, tak je prostě sakramentsky jako důležité, protože bez tohohle přepnutí na mysl podnikatele, tak člověk podle mého nemá moc velkou jakoby šanci, aby v tom reálném světě podnikání v podstatě uspěl. Jo, takže vnímám to úplně podobně, komunita lidí, nahrávky, videa, knihy, semináře, prostě tady tyhle ty věci dělají obrovský rozdíl, protože bez toho člověk, který se snaží jako začít a mít úspěch, tak má před sebou léta v podstatě cesty, než vůbec jakoby si osvojí ty věci. Takže to hrozně moc prodlužuje tu cestu jako takovou a zároveň nemá ani třeba tu inspiraci, tu energii, tu podporu, pakliže není nějaké komunitě podnikatelské, která mu pomůže se v tom směru jako posunout dál. Jo, takže to je určitě jakoby důležitá věc. Pak už jsem to dneska i zmiňoval a myslím si, že je důležité rozhodnutí. Jo, že spousta lidí by chtělo být úspěšných, nebo chtěli by být úspěšní, ale a co já jsem si mohl všimnout, tak jak se pohybuju kolem toho osobního rozvoje, tak spousta lidí třeba chodí na ty semináře, čtou, dělají nějaký osobní rozvoj, ale ve skutečnosti velmi málo věcí přenášejí do praxe. Jo, že se jako nerozhodnou vlastně jít do té aktivity. Jo, že se nerozhodnou mít úspěch, že by jako chtěli a přejou si to a pořád o tom jakoby tak nějak jako sní, ale víceméně jako nikdy se nerozhodnou, že budou mít úspěch. Jo? A tím pádem vlastně sama sebe udržují na místě a taky vlastně jsou bez aktivity a jsou tím pádem i bez výsledku. Takže je potřeba rozhodnout se, že člověk chce mít úspěch a potom se zvednout, zadek ze židle a začít něco dělat. Jo? A možná taky dobré nastavení na tom počátku je nebát se selhat. Jo? Dělat věci tak, jako kdybyste nemohli selhat, ale přitom se nebát selhat. Protože myslím si, že to selhání nebo ty chyby člověk prostě jednoduše dělá. Jo, já už dlouho podnikám a i dneska se prostě stane, že prostě dneska udělám nějakou tu chybu, která prostě se nějakým způsobem s ní musím jako srovnat a poučit se z ní. Máš taky nějaké takové zkušenosti, třeba já nevím, ať už prostě z nemocnice nebo od někud jinud,
že třeba se stane někde nějaká jako chyba nebo prostě něco i po těch letech třeba, co se tou danou záležitostí jakoby zabýváš? Tak chybování je všude, že? Tak to na tom je život založený, ale to tímhle způsobem my rosteme. Určitě. Tím, že děláme chyby. Mm-hmm. Takže to vnímáš jako cestu k tomu, že člověk se nějakým sem posune, že se něco nového naučí. Jo? Já vnímám to stejně, prostě bez chyb, jo? Bez toho, aby člověk si dovolil udělat tu chybu, tak si myslím, že se nemá moc kde jako posunout, protože můžete mít veškeré jako informace, které někde nazbíráte, ale do té doby, dokud to neproměníte v nějakou aktivitu, tak sice neuděláte chybu, ale nebudete mít žádné jako pochopení. Takže je potřeba udělat aktivitu, možná uděláte nějakou chybu, možná se něco stane. Jasně, zaživa se vždycky něco stane, jak se říká. Ale na druhou stranu, když tu chybu uděláte a nevezmete ji jako fatální selhání nebo nějaké jako zklamání, tak si myslím, že vám to naopak jako pomůže pochopit nějaké věci. Takže to je určitě jako přínosem. Jo, zejména v podnikání bez chyb se prostě neobjedete, alespoň na počátku. Samozřejmě je lepší, pokud je neděláte, nebo respektive, když je děláte, tak je neopakujete. To je jako nejlepší, ale myslím si, že se nedá asi úplně vyhnout tím chybám. Jak se říká, padat je v pořádku, ale zůstávat na zemi, to už je jiná. To už v pořádku není, že? Přesně tak. Jo. Někdy ty chyby jsou více, někdy méně bolestivé, ale prostě myslím si, že to patří k životu a člověk, který prostě nedělá chyby, nemá žádné problémy, tak si myslím, že v podstatě jako vlastně nežije a v podstatě jako mentálně mrtvý. Takže určitě takovým způsobem. Fajn. Hele, v podstatě o těch dílčích prohrách nebo dílčích nějakých jakoby zklamáních, chybách, máš tomu ještě nějakou třeba jakoby poznámku nebo něco, co bys jako chtěl sdílet? Třeba nějakou osobní třeba zkušenost, kdy se ti třeba stalo, že jsi udělal nějakou chybu a jak to třeba dopadlo posléze? No, teď mě zrovna to napadá. Tak možná ještě já zkusím, protože já jsem mockrát četl velmi jako dobrý příběh o Thomasovi Alva Edisonovi, který v podstatě jako vymyslel žárovku a z těch zkazkách, které jsem měl možnost jako číst, tak v podstatě tam bylo o tom, že Alva Edison v podstatě dělal rozhovor s nějakým reportérem a bylo to právě na to konto, že Edison vymyslel žárovku nebo prostě sestavil nějaký první nějaký prototyp žárovky a víceméně šlo o to, že reportér se dozvěděl, že v podstatě potřeboval na to, já nevím, buď 1000 nebo 10 000 pokusů, to asi není tolik jakoby důležité, kolik to číslo ve skutečnosti je, protože je to podle mého dost velké číslo. Ale bylo zajímavé, jak vlastně Thomas Alva Edison se na tu danou věc jakoby díval. Jo, že vlastně nepřemýšlel o nějakých jakoby dílčích prohrách nebo dílčích neúspěších, jako o nějakých neúspěších. Prostě přemýšlel o tom jako o nějakém pokusu, který ho měl někam jako posunout. A v podstatě tomu reporterovi odpověděl něco v tom smyslu, že já jsem neměl 1000 selhání, jo, nebo 10 000 selhání. Já jsem objevil 1000 způsobů, jak vlastně ta žárovka fungovat jakoby nemůže. Jo, a to stejné v podstatě platí pro každou jakoby lidskou činnost. Jo, že, dneska je napsáno spoustu knih, je spousta napsáno informací, jo, všude se tvoří videa, ale stejně, když půjdete do té akce, tak pravděpodobně nějakou chybu prostě uděláte a pravděpodobně budete mít nějak jakoby dílčí selhání. Jo, ale to neznamená, že vás to určuje do nebo na věky, jo, že byste byli jako neúspěšní na věky, pak, že to sami takhle nebudete vnímat a nevezmete si to osobně. No, on, taky jsem četl, že se dá říct, že vlastně ty chyby nejsou chyby, ale že to jsou pokusy a ukazatele, jo, že nás určují vlastně, kterou cestou je to těžší nebo kterou cestou ne a takhle. Zajímavé. Mm-hmm. Okay. Fajn. Hele, a myslíš si, že se dá, jakoby třeba, když se bavíme o tom podnikání jako takové, myslíš si, že se dá předejít nějakému jako zklamání, ať už z těch dílčích proher, neúspěchů, nebo prostě, myslíš, že je to jako možné nějakým způsobem? Existuje nějaký způsob, jak se vyvarovat? No chyb? Určitě, tak samozřejmě klasicky je osobní zkušenost, jo? Ta nejvíc bolí. Mm-hmm. Ta nejvíc bolí.
ale právě že díky prostředí, v kterém se pohybujeme s Robertem, tak je možnost hodně se učit od zkušeností prostě tisíce lidí, jo, kteří vlastně vybudovali podnikání nebo podnikali, podnikají. A tím, že oni vlastně sdílí svoje zkušenosti a člověk o tom čte a nějakým způsobem vlastně nastavuje svoji mysl, tak se tomu může vlastně vyhnout tady těmhle nepříjemným, jakoby nějakým větším prohrám nebo tak, jak bych to řekl. Mm-hmm. Takže vlastně znamená to, já možná uvedu jenom na pravou míru ještě s tím mentoringovým jakoby programem, to je vlastně to, čeho jsme vlastně součástí a skrze ten mentoringový program vlastně pomáháme lidem rozjet si něco svého a v životě se posunout jakoby kupředu. A vlastně ten mentoringový program jako takový, to, co dělá, tak vlastně umožňuje člověku, aby neudělal nějakou jako fatální chybu. Jo, že prostě když by člověk vlastně neměl přístup k tomu mentoringovému programu, mně osobně to hrozně moc pomohlo, protože jak už jsem říkal, prostě nikdy v životě jsem nepodnikal předtím, než jsem začal podnikat a nikdo u nás v rodině, neznal jsem nikoho, kdo prostě nějak se jako podnikal, takže v podstatě do toho podnikání já osobně jsem šel jenom jako s malýma znalostma, žádné dovednosti, měl jsem jenom nějakou touhu, a měl jsem spoustu pochyb, spoustu strachu a to prostředí jako takové mi pomohlo, abych se vyvaroval nějakých jakoby fatálních chyb. Jo, takže měl jsem možnost získat v podstatě mentora, někoho, kdo je na té cestě v podstatě dále, než jsem byl já v danou chvíli a měl jsem možnost v podstatě ptát se na otázky, nějakým způsobem jako dostat zpětnou vazbu a měl jsem možnost v podstatě vyhnout se tím jakoby největším úskalím, které v tom podnikaný člověk jako má a tím pádem jsem se mohl vyhnout fatálním chybám, které by mě možná v tom podnikání mohly stát život, jo? Protože spousta lidí to má tak, že když začnou podnikat, tak prostě zahučí hodně moc peněz do podnikání. Jo? Že třeba první dvě podnikání mají neúplně úspěšné a to třetí podnikání teprve jim vyjde, protože prostě jednoduše se naučí nějaké věci v těch prvních dvou pokusech, ale já jsem úplně jako nechtěl být v té situaci, kdy prostě musím jako něco zkoušet, takže jsem uvítal a oceňoval jsem toho mentora, někoho, kdo mi prostě na té cestě pomáhá. Mm-hmm. Jak jsi to měl, Michale? To je super, já to v podstatě, já mám také mentora, taky vlastně mě učí člověk, který je mnohem dál než já, který v podstatě je víceméně tam, kde bych chtěl být. A takže ten mentor je hodně důležitý. Co mě hodně aj zaujalo a proč jsem vlastně začal podnikat s Robertem a vlastně tady s touto skupinou lidí, je, že to není úplně klasický konvenční podnikání. Jo, že v podstatě je to otevřený opravdu pro lidi, kteří mají otevřenou mysl a není to vůbec o nějakým prostě zadlužování se, o nějakých velkých skocích, jo, o nějakých prostě, že může člověk postupně při zaměstnání si vybudovat podnikání, který může ho osvobodit od zaměstnání, případně být opravdu veliký. Jo? Záleží na tom, kam člověk směřuje. Jasně. Hele, a znamená to, Michale, to, že když člověk má mentora a je třeba, já nevím, napojený na tu mentoringovou skupinu, na mentoringový program, znamená to, že by se jako vyhnul úplně všem chybám a bylo to dokonalé a nikdy v životě neudělal žádnou chybu, nebo jak to vnímáš třeba? Ne, jo. Za prvé záleží na tom, jak moc si nechá radit, jak moc konzultuje vlastně, jo, protože tady je to, vlastně ten mentoringový program je udělaný tak, že lidi vlastně nás učí dobrovolně, což je tak jako docela unikátní, ale vybírají si. Jo, to znamená, že jakoby neučíme každého. Jo. A samozřejmě, když člověk jako konzultuje, a zvlášť tady ty nějaký větší rozhodnutí, tak opravdu může předejít prostě jako rozčarování nebo nějakých věcí, co by mu přitížilo. Určitě. Takže určitě ano. Aha. Já třeba, jako, já to vnímám třeba tak, že když člověk má mentora, tak samozřejmě neudělá nějaké fatální chyby, ale přesto člověk, i když ho má, tak nějakou sem tam chybu prostě udělá a je to prostě normální a je to úplně v pořádku, protože každý člověk, v podstatě ta podnikatelská cesta každého člověka si myslím, že je jako naprosto unikátní. Ono to souvisí hodně s osobností toho člověka, hodně to souvisí s nějakými silnými stránkami, jaké má v podstatě slabiny, z jakého prostředí v podstatě ten člověk vycházel a jak ochoten je na sobě jakoby pracovat. Jo? Takže myslím si, že je možnost, že člověk se vyhne fatálním chybám, ale na druhou stranu nějaké chyby přesto nějak jako udělá, protože to prostě je normálně je to jako lidské. To znamená,
A nechtěl bych, aby to bylo vnímáno, že ten mentoring je prostě to, že člověk, mentor má svatý grál a ví naprosto všechno, má křišťálovou kouli a vidí do budoucnosti, tak to prostě není. Je to prostě člověk z masa a kostí, který je jenom prostě na té cestě dál a z pravidla udělal těch chyb mnohem více a může předat tu svoji jako zkušenost tomu mentorovanému. Jo, to má předává tu zkušenost ze své vlastní cesty a říká, hele, mně se stalo tohle, tohle, tohle. A až prostě narazíš na tuhle tu situaci, tak prostě tohle jsem udělal, takhle mi to zafungovalo a ty seš sám podnikatel, to znamená, ty se potřebuješ udělat své vlastní jako rozhodnutí. Super. Máš k tomu ještě něco, které k těmhle těm věcem toho, jak začít, co může na té cestě tu cestu usnadnit? Máš k tomu ještě nějakou poznámku, třeba z hlediska toho, co tě napadlo, jak jsem mluvil? Chle. Teďka ne. Teďka nemáš k tomu další věci. Super, takže v podstatě chylíme se k závěru. Já možná v závěru bych trošičku rád ještě sdílel pár nějakých takových jakoby příkladů knih, které tě, já nevím, nějak v poslední době třeba ovlivnily, nebo možná historicky tě ovlivnily, jestli máš, i když ty už si něco jakoby zmiňoval z těch knih pravděpodobně, a potom třeba budu sdílet nějaké své tři a myslím si, že to může být zajímavé doporučení pro diváky jako takové. Máš, Michale, nějaké knihy, které bys teda to... Těch knih je mnoho. Těch knih je mnoho. V podstatě teďka mám situaci, kdy mám 10, které chci číst, že nejde to všechno naraz, takže to dělám postupně. Rozhodně bych chtěl zopakovat vlastně tu knížku Myšlení bohatství. Je ještě jedna z takových jakoby hodně jako univerzálních knih o úspěchu a hodně takových klenotů je Myslete velkoryse. Tam je taky hodně zaujala. Mm-hmm. Od Davida Schwarze Myšlením velkoryse a Myšlením bohatství. To je vlastně od Napoleona. Mám před sebou, když se tak podívám, já mám tím podložený tablet, tak mám Myšlením bohatstvím, odkaz a dědictví. Jo, to je další knižka, která se dá objednat na webu vlastně Myšlení bohatství, když si vyhledáte. Jasně. Taky zajímavá. Tam jsou hodně, to v podstatě navazuje na to, ale jsou tam příběhy, já jsem ještě nečetl, ale jsou tam příběhy lidí, kterým vlastně ta kniha Myšlení bohatství pomohla. A tak jsem to pochopil. Mm-hmm. Ja, přesně tak, já jsem měl možnost trošku do té knihy nahlédnout, taky jsem ještě úplně nečetl, ale mně se na tom líbí to, že ty příběhy jako takové jsou velmi inspirační nebo inspirativní. Jo, že ti lidé prošli doslova, jako bych se nebál říct, jako peklem a přesto byli schopni ten svůj život a ty trosky, ve kterých prostě se ten jejich život jako ocitl, tak byli schopni to poskládat a nakonec byli schopni zvítězit. Jo, takže to je naprosto geniální, protože to je jedna z věcí, kterou my lidi všichni potřebujeme, protože když se podíváme na svůj vlastní jako život, tak to je často tak, že považujeme ty naše vlastní problémy za jako neuvěřitelně veliké a říkáme si, hele, to je něco, co nejsem schopen zvládnout. Ale na druhou stranu, když máme někoho, s kým se třeba srovnáváme a kdo prošel mnohem horšíma věcma, tak si řekneme, hele, tak ten můj balíček je fakt jako prkotina. Takže proč se neposunul, proč to nepřekonat, proč se neposunou dál v životě. Jo, takže si myslím, že je hodně důležité. Jo, promiň. Ještě se mi teďka vymanula na mysl kniha vlastně od Roberta Roma, Osobnostní profily, to je kniha, která mě taky hodně ovlivnila. Mm-hmm. Hlavně ve smyslu porozumění druhým lidem, jo, protože tam je hodně právě o tom vlastně, jak jsou lidi různí, a že když člověk jakoby pozná ten osobnostní profil toho druhého, tak dokáže se víc naladit na něho a mnohem víc s ním jako se sladit a rozumět si. Mm-hmm. Jo, super. Pro podnikání a práci potřeba. To si myslím, že určitě pro jakoukoliv komunikaci, to není asi jenom pro podnikání, ale kdokoliv nějak komunikuje s lidma, tak myslím si, že to je nezbytné si přečíst. Já jsem teda zvolil jakoby tři jiné knihy. Já jsem teďka v poslední době spíš jakoby zabrousím do nějaké poslední doby, kdy jsem četl, protože já obecně taky vnímám to podobně jako ty, přečtu
relativně dost knížek v průběhu jakoby roku, protože prostě moje taková denní rutina začíná tím, že prostě ráno, když si udělám snídaní, tak si prostě k tomu vezmu nějakou knihu a prostě 15-20 minut v podstatě čtu. Takže neustále jako kontinuální přísun nějakých informací a prostě věci, které potřebuju vůbec pro svoje podnikání, pro svůj osobní rozvoj. Takže pořád na sobě pracuju rovněž. Ale tři poslední knihy, které mě tak nějak zapadly, docela se mnou hodně rezonovaly, tak jedna kniha, nebo ta první kniha se jmenuje Jeden metr od zlata, kterou jejíž autorkou je, nebo spoluautorkou je Sharon Lechter. Jo, což je v podstatě žena, která stojí za spoustou knih Roberta Kiyosakiho. A tahle ta kniha Jeden metr od zlata v podstatě je o člověku, který, nebo o muži, který ve skutečnosti začne podnikat a prochází různými problémy, učí se z nich a nakonec se mu poštěstí v podstatě dostat se k mentorovi a najednou má možnost pochopit jakoby, ty principy úspěchu, protože často je to tak, že když něčím jakoby, začneme, tak prostě nechápeme ty principy, nechápeme, co s čím souvisí. A v téhle z té knize, která je fakt velmi čtivým způsobem jakoby, napsaná, tak právě jsou ty principy sdílené v různých jako příbězích toho daného člověka, té ústřední postavy. A myslím, že je to fantastická kniha. Takže určitě doporučuji přečíst. Já to byla velmi, velmi, jako úplně jsem to slupl, tuhleto knihu, velmi dobře se to četl. A nemohl jsem se od toho odtrhnout tím, jak to bylo děláno tím příběhem. Jo? Protože většina osobně rozvojových knih je prostě psaná takovým způsobem jako vysvětlovacím, ale tohle bylo fakt na příběhu a to bylo moc, moc dobře. Děkuji za tip, to neznám tady, tuhle knihu. Takže určitě doporučuju. Další taková kniha, myslím si, že zase spoustu lidí může nějak musím oslovit. Mně zrovna přišla do rukou v situaci, kdy se mi to jako hezky potkalo z nějakou situaci, kterou jsem já v osobním životě procházel a to byla kniha Zlatá vstupenka od Brenda Bouchard, nebo tak nějak se to čte, nevím přesně. A to je zase, je to kniha, která jakoby hodně příběhem ústřední postavy, zase je tam jakoby muž ústřední postava, ač prostě tam nějak jako vystupuje s partnerkou, ale v podstatě řeší něco kolem jednak své kariéry, jednak kolem svého vztahu a velmi hezky jako popsáno to, že dostal se do nějakého v uvozovkách jako nefunkčního zábavného parku, který v nějakém jako časovém úseku se stával jako znovu živým, jo, znamená takový nějaký kouzelný park, řekněme. A jde o to, že tam prožíval různé jakoby situace nebo prostě nějaké příběhy ze svého vlastního života a prostě se mu tam vybavovali na různých jako místech a díky tomu získával jako spoustu jako pochopení, co vlastně, kým je, kam ho ta cesta na životní jakoby dovedla a proč tam vůbec jakoby došel. Jo, že najednou měl jako možnost pochopit, proč je tím, kým je a kde se v životě jako vydal a čeho dosáhl. A je to velmi jako zajímavým způsobem zase taková jako introspekce do psychiky člověka a pochopení, takže našel jsem tam nějak jako paralel, bylo to velmi jako zajímavé, takže zase zajímavá kniha. No a poslední kniha, která mě taky velmi docela oslovila, je asi spíše kniha pro muže, ač myslím si, že když si ji přečte žena, tak si nějaké věci uchopí lépe, nebo pochopí lépe, kdy se jedná o knihu Pozor, srdce muže od Johna Eldridge, což je kniha, která je jakoby směřovaná právě k mužům a k jejich vůbec nějaké základní otázce života, která je v podstatě taková, že si často chlapi, my sami klademe otázku, jestli na to máme, jestli jsme dost dobří. Ta kniha byla jako zase určitě jako zlomová v mém životě, protože prostě mi otevřela nějaké jakoby otázky, které jsem třeba sobě nosil a neměl jsem úplně na ně jakoby odpověď. Jo, takže může to být taková jako zajímavá věc, zajímavá sonda do mužské duše a zároveň pro ty ženy to může být takové jako lepší pochopení mužova světa a může to pomoct jako ve vzájemných vztazích. Takže určitě jakoby doporučuju, pak když máte možnost a můžete některou z těch knih získat, tak určitě doporučuji najít, někde koupit a mít je. Super, děkuji. To poslední, o té jsem slyšel, no. Jinak ty první dvě neznám, ale tu poslední o tom jsem slyšel. A nečetl jsem ani jednu, ale už mám napsaný. Super, fajn. Takže super. Jsem rád, že jsem tě inspiroval, Michale. V každém případě, dneska se nám asi tento live chýlí ke konci.
Já jsem hrozně moc rád, že jsme to nakonec dali. Je to zhruba hodinka. Nečekal jsem, že to bude ani tak dlouhé. Možná jsme nešli úplně do detailu některých odpovědích, ale když budete mít nějaké otázky k tomu, co jsme povídali, tak samozřejmě můžete dolů do komentářů, ať už tady třeba na Facebooku na tomhle tom videu, nebo pod video na webových stránkách životbezhranic.cz, tak máte možnost prostě komentovat, prostě dostane se vám odpovědi, kterou třeba hledáte. Jo, můžu já a samozřejmě může i Michal. Jo. No, mohli bychom i vyzvat Roberta, vlastně lidi, s kterým to rezonovalo, to naše povídání, sice ne úplně u mě, jako profesionální, protože říkám, děláme to poprvé, tak si nás můžete vyhledat a dát si nás do přátel. Jasně, určitě. Můžete nás najít na Facebooku, můžete nám poslat nějaký pozdrav, říct nám ahoj, to je vždycky fajn. Rádi se potkáme s lidmi, kteří mají nějakým způsobem podobně nastavené myšlení nebo prostě podobně se dívají na život, na svět, takže to může být určitě super. V každém případě, pak když to s váma rezonovalo, tohleto video, nebo prostě našli jste v něm nějaké zajímavé informace, nějakou hodnotu pro sebe sama, pro svůj život, tak budeme rádi, když nám třeba dáte vědět. Když to určitě využijete, tak je to samozřejmě pro vás, takže použijte. A samozřejmě pak, když v tom najdete hodnotu, tak sdílejte s druhými lidmi, jo, protože to může obohatit život i někoho dalšího. No a myslím si, že dnes vše, co jsme nějakým způsobem chtěli jakoby sdílet. Michale, chceš ještě něco, jakoby poslední slovo říct? No, myslím si, že to není poslední live. Myslím si, že pravděpodobně není poslední. Takže pokud máte nějaké otázky, chtěli byste nějaké věci, aby jsme probrali příště, tak nám napište do komentářů. Přesně. A příště se na to podíváme. Příště se na to podíváme. Super, Michale, to je dobrý nápad. Skvěle. Takže loučíme se tady z našich virtuálních studií. Mějte se parádně a zase někdy naslyšenou, naviděnou. Hezký den, tak, hezký večer. Mějte se krásně. Naschánu. Naschle.